Základní škola Masarykova ve Valašském Meziříčí připravuje zahájení výuky z prvky Montessori. Uskutečnilo se první setkání se zájemci z řad rodičů i první dětský Montessori klubík. Dnešní sezení je vyloženě informativní, abychom my, jako někdo do něco nabízí, zjistil, jestli po této nabídce, jestli tuto nabídku někdo stojí a v případě, že ano, jaké jsou jeho představy, jestli je dokážeme naplnit a jestli to, co my tady chystáme, splňuje představy. Výchova z prvky Montessori je určená úplně všem dětem a úplně všem rodičům. Ta výchova je specifická v tom, že najdeme úplně originální didaktický materiál, který vlastně pomáhá dětem názornou metodou se rozvíjet. Na konkrétních pomůckách získávají konkrétní dovednosti a vědomosti. Besedy s rodiči se zúčastnili zájemci z celého okolí. Někteří, aby se s alternativní metodou blíže seznámili, jiní se přijeli podělit s osobními zkušenostmi. Přišli jsme se podívat, protože David je takové akční dítě a zajímají nás vlastně jiné styly vzdělávání. Já jsem přijela z Hranic na Moravě a motivovalo mě k tomu to, že mé děti chodí do Montessori školy na Spálov. Moc nám to sedí. Je to těžké pro rodiče, teda pro mě to bylo těžké to přijmout všechno, ale teďka po tom půl roce velká změna a je to vynikající. Škola plánuje otevření jedné první třídy. Přípravy jsou v plném proudu. Prostory máme, po nějakém poměrně dlouhém časovém období jsme našli i výbornou kantorku, která v této oblasti má zkušenosti, která se už v Montessori pedagogice angažovala. Budoucí třídní učitelka Lucie Štecová se s dětmi setkala na prvním Montessori klubíku, ve kterém si společně vyzkoušeli soubor speciálních Montessori pomůcek, které s úspěchem využívají například na brněnské Montessori škole. Je i esteticky lákavý a vlastně podněcuje v nich tu zvídavost a zároveň nenásilnou formou se učí těm novým dovednostem. Zároveň tím přístupem dospělých jako průvodců dítěti, tak se i velkou měrou rozvíjí komunikace s dětmi a mezi dětmi navzájem. Velmi vítám, že ve městě se rozvíjí škola z prvky alternativního vzdělávání. Určitě je po takovémto vzdělávání poptávka a myslím si, že první třída v roce 2017-18 bude naplněna. Další Montessori klubík proběhne na základní škole Masarykova 28. března. Zápis do první třídy se uskuteční 6. dubna od 12 do 18 hodin.